This story is about new people and their common goal, victory and money. The war ideology of Sparta in the battle against Persia. No retreat, no surrender at one table. Alice si ten tatarský biftek vybrala falešné, protože Alice je tak trošku taky falešná, tak se to k tomu hodí. Povahově si myslím, že jsem kamarádský. Ona na mě působí strašně tupě. Mě lidi říká, že jsi strašně hodná, ochotná, rozdala by se pro každýho. The fate of people who wear their heart on their sleeve. People are not Hippocrates. Jsem soutěživý typ a dělám maximum pro to, aby jsem vyhrál. Proto dávám jeden bod. Tak tohle menu teda to je fuj, takovýhle menu teda jsem si nepřestal a to já teda nežeru. Five nights of the kitchen, five kingdoms, and one big nothing. Jsi spokojená, Jitko? Jsem. Uznávám přede všemi. A Karlovi děkuju, jsem spokojená, ano. Dávám 4 body. Mrzí mě, že jsem si strašky nevyndala housku, protože jsem z celého večera byla strašně hladová. Teďka sednu do vlaku, vybalím si housku a budu žvejkat až do svita. Do you think you are failing in life? Watch Come Dine With Me.